Moravskoknínská krajovaná chasa si vás dovoluje co nejsrdečněji pozvat na další verbišskou soutěž a přehlídku těch nejlepších tanečníků slováckého verbuňku. Vystoupí i aktuálně nejlepší verbíř z Uherskohradiška Antonín Žmola. Můžete se těšit na mužský pěvecký sbor z Moravských Knínic a tanečníky souboru Kyničan. Akce se uskuteční 24. února 2018 v Sokolovně v Moravských Knínicích od 17 hodin. Po skončení verbišské soutěže a přehlídky se uskuteční košt pálenek, vepřové hody a dále bude nabízena produkce zabíjačkové kuchyně, vynikající pivovar, místní pálenky a beseda u cimbálek do pozdních večerních hodin.